Vítáme vás ve světě motorsportu. Ten má mnoho podob, ale rozhodně nepatří pouze na závodní ovály nebo tratě rychlostních zkoušek. Dost dobře se mu daří i na místech, která jsou určená pro zcela jiné účely. Možná by se hodilo přirovnání, že když nejde Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. To se potom i rodinný výlet může změnit v perfektní benzínovou party. Myslíte si, že sportovní a závodní stroje patří výhradně na závodní tratě nebo na mola světových auto a motosalonů? Nemusí to tak být a rychlá kola různých generací jsou dokonce jednou ročně k vidění i v Praze. A to rovnou tam, kde by to nikdo nečekal. V areálu psychiatrické léčebny v pražských Bohnicích. To je princip akce nazvané Legendy. A o čem byl její letošní ročník? Čtvrtý ročník motoristické slavnosti Legendy bylo o italském designu. To bylo to ústřední téma, protože my jsme připravili vlastně přehlídku těch 4 hlavních studií designových a ukázali jsme návštěvníkům, jaké auta a pro jaké automobilky pracovali. Takže třeba Ital Design, Giugiaro, Volkswagen Golf, vlastně první generace, Bertone, Škoda Favorit a tak dál. To bylo to nejhlavnější téma. Samozřejmě se nám podařilo zařídit neuvěřitelné exponáty typu De Tomaso Mangusta, Ferrari 275 GTB, nebo Pagani Huayra, nebo jak tady za mnou vlastně stojí Lamborghini Centenario, který bylo přímo přivezený ze Santa Agaty de Bolognese, přímo z fabriky Lamborghini. A tím dalším tématem, které tady bylo, tak bylo 50 let AMG, to znamená sportovní divize Mercedes-Benz. Zase mnoho strojů, které byly přímo přivezeny z depozitu AMG nebo z muzea ze Stuttgartu. A tím třetím tématem bylo taková malá oslava 70 let Ferrari. Slavnost Legendy ani v letošním roce nebyla jenom o statických ukázkách různé automobilové a motocyklové techniky. Vždyť všechny ty báječné stroje a jejich piloti vypadají nejlépe v pohybu. Já mám velkou radost, že vlastně v rámci areálu nemocnice Bohnice my tady můžeme vlastně zrealizovat exhibiční jízdy, které jsou v parametru rychlostní zkoušky a vlastně v plném zabezpečení, tak jako to je na rally. A to je vlastně i díky tomu, že ta spolupráce s Autoklubem České republiky je taky velmi úzká a vlastně Autoklub tady zajišťuje tu veškerou bezpečnost a nám dovoluje to, že vlastně ta špička motorsportu v různých disciplínách, který může předvést své závodní stroje a své umění, rozhodně to pro nás není vyspávka, protože to bylo jedním z hlavních věcí, kterou já jsem vlastně chtěl přinést návštěvníkům a dlouho jsem hledal vlastně lokaci, kde Legendy uspořádat. Možnost předvést se na Legendách dostal mezi jinými i Petr Nikodém. Tento velký talent českého autokrosu předváděl na klikatých asfaltových cestičkách uvnitř parku divoký a divácky vděčný rozevlátý jízdní styl. I v rámci exhibičních jízd ale došlo na přípravy pro závody kontinentálního seriálu, kde Nikodém pravidelně bojuje o titul mistra Evropy. Mladý Petr Nikodém krotí lehkou buginu, jejíž motocyklový motor Suzuki Hayabusa posílá na zadní nápravu divokých 240 koní. A to je na anglický park docela dost. Vyžaduje to nějakou speciální přípravu nebo nastavení? Starty bereme i jako na trénování na Evropu, aby jsme věděli, že všechno funguje. Na hodně evropských tratích je právě start z asfaltu, takže musíme vědět, jak to všechno vydrží a aby to prostě všechno bylo připravené na tu Evropu. A plus teda i jako bonus k tomu můžeme se nějak předvíst před těmi divákama, kvůli kterým tady taky hodně jsme.
start tady na legendách nevyžadoval úplně nějakou extrémní přípravu. Je teda auto trošku snížený, přitvrzený tlumiče, jinak auto nijak speciálně nastavený na zatáčkovitou trať tady není. Spíš jsme jeli tak, jak to známe, nějaký ten základ na všechny tratě, který se pak později upravuje, zatím jsme to neupravovali, nejedu úplně nějak jako na krev, spíš jenom na to, aby se lidi pobavili. Původně měla v plánu jezdit i mladá česká drifterka Michaela Sacherová. Pořadatel i ona sama nakonec usoudila, že pro rozevlátý drift jsou stromy proklatě blízko trati. Vystačit jsme si tak nakonec museli jenom se statickou ukázkou. Já jsem se o této akci dozvěděla asi před 3 lety, kdy jsme tady vystavovali první auto. A byla to úžasná věc už z důvodu, že přece jenom v té Praze není tolik akcí, celkově v Čechách není žádná akce, kde se vystaví auta a mohli jsme se přiblížit těm lidem. Můžu si s těma lidma více popovídat, mám na ně více času a můžu jim představit svoje auto a co dělám, závodění jim můžu představit, takže je to pro mě super akce se těm lidem víc přiblížit. Tu RZ-tu nejedu už z toho důvodu, že je velice úzká a vzhledem k tomu, že mám závodní speciál driftovací a chtěla by se mít bokem ty zatáčky a je to velice úzká trať, tak to nemá cenu a hlavně tady zakázáno driftovat a dělat burnouty. Z toho důvodu nejedu. V Bohnicích přišla ke slovu i jedna stopa. O motokrosařích se občas říká, že jsou to blázni, tak proč si v klidném anglickém parku jen tak nezaskákat? Na improvizované trati dokonce našla své místo i jezdecky náročná hrbolatá roleta. Já jsem dostala nabídku od mýho týmu, Intercars Racing Team, že se tady máme účastnit a trošku prezentovat motocross pro širokou veřejnost, že jo? Protože na závody prostě tolik lidí nepřijede a tady v Praze je to asi ideální možnost ukázat, co to vůbec motocross je, aspoň trošku tady v tom lesoparku a trošku se tady povozit. Má to kola? Má to výkon? Tak to rozhodně patří na pražské legendy. Tohle v nákupním centru jen tak neuvidíte. Někteří jezdci si navíc mohli i během prázdninového volna zopakovat přípravu své techniky pro závodní tempo. Speciální přípravy techniky ale rozhodně neabsolvoval před svým startem na pražských legendách Martin Macík. Svůj 8,5 tuny vážící speciál přivezl ze Sedlčan do Prahy po vlastní ose. Jeho 13-litrový 12-válec Caterpillar s výkonem 950 koní přiváděl diváky do varu. A tak to má na podobných exibičních akcích být. RZ jako taková, co vlastně tady lidi můžou vidět a vlastně nás vidět jezdit, tak je opravdu jenom exibiční. A pro mě je to možná vyzkoušení poslání auta do driftu a vejít se někam, kam ten kamion není schopen se vejít, protože na trati mám občas balíky, které opravdu míjím o centimetry. Dokonce, když jsem svést mýho navigátora, tak mi řekl, že nechápe, jak se tam můžu vejít. A já to občas nechápu taky, ale ono, když to zkusíte, tak po druhý už víte. Takže možná z tohohle to trošičku trénink nějaký je, ale ne nějak zásadní. Auto jsem dojelo po ose, nebo trak, když tomu bude říkat, jak mu říkáme Franta, tak když je vzdálenost do 500 km, jezdíme zásadně po ose, protože je to za prvý úspornější a logisticky méně náročný. Máme nové značky, můžeme na silnici, procházíme technickou kontrolou, ale jinak, jakmile jsme třeba přes 500 km, což jsou třeba závody v Maďarsku, v Polsku, ve Španělsku, tak to jde na vlek a normálně doprovodný auto, vlastně MAN Česká, co máme, tak ten to táhne na traileru vlastně tam, kam je potřeba. Dakar je v České kotlině velké téma, protože počet dobrodruhů, kteří se každý rok vydávají zdolávat jeho nástrahy, je na velikost naší země nečekaně vysoký. Jeden z dalších dílů motorsportu proto budeme věnovat právě Dakaru.
Zajímat nás bude hlavně příprava na tuto akci. Martin Macík nám alespoň prozradil, kdy vlastně začíná pracovat na svém startu na Dakaru 2018. Je to potřeba řešit už v létě? Tak Dakar, když skončí v lednu, tak já začínám trénovat 14 dní po tom, co se vrátím, protože 14 dní mám takovou rekonvalescenci, řekněme, protože to tělo opravdu se potřebuje zpátky nahltat tu energii a všechno kolem. A musím říct, že ten trénink fakt běží celý rok a přiznám se, že teďka je to půl roku do Dakaru a ten půl rok utek tak strašně rychle, že si nedokážu představit, co všechno zvládnu za ten další půl rok, ale moc ne. Co vím, natrénovat určitě fyzičku, řízení, máme za sebou tréninky v Africe, což mi dalo strašně moc, protože jsem najezdil skoro 2000 km závodních tam a opravdu v dunách, písku, kde to nás teďka čeká v podobě Peru, vlastně na Dakaru 2018. Takže ten trénink je opravdu celoroční, nás teďka čekají závody ve Španělsku, pak závody v Polsku a určitě to vidím na nějaké testování, buď to ještě po České republice, Milovice, u nás Elčanek, nebo třeba ještě jednou Afrika. Uvidíme, jak se nám bude chtít a jak budeme vůbec mít čas a potom už v listopadu auto posíláme do Francie a z Francie jede lodí do Jižní Ameriky. Ač se to na první pohled nezdá, jsou i legendy takovou malou přípravou na Dakar. Jezdec i tým mohou přiblížit svou práci fanouškům a médiím, doladit poslední sponzorské smlouvy a zkusit ještě na poslední chvíli vymyslet nějaké technické vylepšení závodní techniky. Dakar už totiž dávno není jenom dobrodružnou orientační jízdou, ale tvrdým bojem proti chronometru. Jak to má v hlavě nastavené Martin Mací? Pojede si do Dakaru pro sportovní hodnoty nebo si vystačí se zážitky a dobrodružstvím? Je to určitě cíl. Já nejezdím na závody kvůli tomu, abych jezdil někde vzadu. Já tam opravdu jedu o to, že tam jedu závodit a chci vyhrát. Ale musíme si nalít vždycky čistýho vína a říct si, na co vůbec máme, na co má technika, na co mám já. Můj cíl momentálně je být lepší než můj táta v roce 2010. On byl čtvrtý, takže chci být v top trojce. A o tom, jestli vyhrajete, nebo budete druhej nebo třetí, tak hraje obrovskou roli štěstí. Samozřejmě tam nějaký určitě, ale to štěstí je strašně zásadní a určitě budu bojovat. Budu o to bojovat, ale ty síly samozřejmě jsou tam tak strašně vyrovnaný, že stačí jedna maličká chybička a neudělejte jednu maličkou chybičku za 14 dní, 12 hodin denně za volantem. Prostě to je strašně obtížný a doufám, když mi Dakar sedne tak, jak mi sednul psychicky tehle rok, tak si myslím, že jsem schopen zajet i docela dost vepředu. Show, show a zase show. Někteří jezdci možná až příliš dbají na PR. Ve světě motorsportu to ale vlastně ani jinak nejde. Je potřeba zaujmout fanoušky, ale především sponzory. A pro tyto účely je akce jako legendy docela fajn příležitostí. Příbramský rallyjezdec Honza Černý ji chytil za pačesy a předvedl svou novou závodní hračku. Tak letos jsme tady s novou Škodou Fabii R5, je to vlastně maximální možná kategorie, s kterou se dá jak mistrovství Evropy, tak mistrovství České republiky závodit. Je to vlastně to nejvíc, je to poslední auto ze Škodovky, z motorsportu a já jsem hrozně rád, že tady můžu být, protože to auto je skvělý a mě se s ním hrozně hezky závodí. Oproti SV 1000, s kterou jsme tady byli loni, je to daleko rychlejší, má to turbo a myslím, že i divácky je to zajímavější. Živoucí legendou je bez debaty člověk jménem Emil Triner. Jeho dravý jízdní styl a pohodové chování mimo závodní auto milovali fanoušci po celém světě. Na slavnosti v pražských Bohnicích byl ale pouze v roli diváka. Tak byl jsem tady pozvaný, že bych se mohl svést i tady se Škodovkou, s Fabii, závodní, ale asi nepojedu, protože jednak už nezávodím dlouho a nechtěl bych se tady před lidma nějak předvádět. Samozřejmě diváci nebo lidi by mě chtěli vidět, ale já si myslím, že už to tak neumím, takže jsem tady spíš jako divák. Projdu se mezi klukama, závodníkama, popovídat si a to. Není to škoda? Těžko uvěřit tomu, že člověk zapomene řízení závodního vozu, navíc když oblékal tovární kombinézu.
jak na toto období Emil Triner vzpomíná. Vzpomínám na to rád a považuji za nejlepší mý umístění, že jsem se dostal do továrního týmu, kde vlastně Pavel Janeba, bývalý šéf továrního týmu, mě angažoval do týmu a s Pavlem Siberu jsme jezdili mistrovství světa. Když poprvé jsem vlastně jel Rally Monte Carlo v 93. roce, takže se ti splnil ten kluskovský sen, kdy jsi mohl startovat za tovární tým a ještě jet z mistrovství světa, tam se potkat s legendama, jak říkáme, ze Sainzem, s Mekrem, tyhle ty velký kluky jsi tam viděl, Kankuneny, že jo, a ty speciální auta čtyřkolový, když my jsme tam přišli, tak jsme tam přijeli s 1300 s favoritem. Takže ty speciály čtyřkolový s těma turbama 500 koní a ty velký kluci, jak jim říkáme, že jo, takže to byl úplně, si byl nadšený a úplně jiný svět a měl si z toho takovouhle husí kůži, že jsi je viděl a že jsi viděl ty auta. Já si myslím, že už žádný svůj sen splněný nemám, že jsem, co jsem chtěl, všechno jsem si dokázal, ze vším jsem startoval, všude jsem startoval, vyhrál jsem ve dvojkolkách mistrovství světa, startoval jsem na mistrovství světa s číslem 1. Takže já už jako mám všechno, jsem mistr Evropy, mám zlatou sponu, takže do životní licenci, takže já už všechno mám splněný. Ten sen, co byl, tak jsem mi splnil na 100%. Emil Triner rád vzpomíná na své roky v továrním týmu. Fanoušci motorsportu naopak rádi vzpomínají a na YouTube dodnes sdílejí jeho slavný příjezd na cílovou rampu Rally Nový Zéland. Nebyl právě tohle ten okamžik, kterým se později inspiroval profesionální showman Ken Block? On to umí hodně se silným autem, se čtyřkolem, on to umí, jak vždycky vidím na těch letištích, vjede do té haly a obkrouží to tam všechno, takže on to umí a samozřejmě mě se povedlo něco takového podobného na Novém Zélandu, tak jak jsem říkal, že jsem vyhrál mistrovství světa pro Formule 2, to byl zrovna ten Nový Zéland. A za ty 4 dny, ty šotoliny, toho závodění, to auto opravdu jsem měl tak v ruce, že jsem si mohl dovolit přijet na tu cílovou rampu bokem, pěkně nakřivo a všem se to moc líbilo a všichni to furt sdílej, že jo, a koukají se na to, takže to jsem rád, že se to tenkrát povedlo, že jsem nezboural tu rampu. Sledujete závodní speciál Opel Adam. Svou rally premiéru si v něm v letošním roce odbyla jedna známá postava z obrazovky naší televize. Vychutnejte si dravé průjezdy a mezi tím zkuste přemýšlet, o koho že se jedná. Už víte? Rychlý auta k mému životu patří poměrně dost intenzivně, hlavně tady v posledním roce, protože právě před rokem na Legendách jsem poprvé usedl do závodního auta vedle Honzy Černého, který mě tady povozil na té cvičné RZ-tě. Jednou jsme to objeli. No a každý, kdo do toho někdy sedl, tak ví, co to s člověkem udělá. Takže droga do drátu byla vpuštěna, lidově řečeno, a od té doby se tomu věnuju poměrně dost intenzivně. Mě svrbějí ruce, kdykoliv třeba na internetu čtu o nějakých závodech, co třeba kluci jeli v zahraničí. Jel bych hned. Je to taková závislost, vypěstovaná za tak velmi krátkou dobu, až mě to samotného překvapuje. Jel bych hned, kor, když je tady takových diváků, ukázat tu techniku lidem, protože každý, kdo sem na Legendy přijde, tak může velmi zblízka okouknout jak úplně špičkové závodní speciály, tak i třeba veterány, které tady mají nádherně naleštěné. Takže Legendy, skvělá akce pro spoustu diváků a třeba příští rok se zúčastním aktivnějc. Rychlá auta a závodáky jsou droga. Nemělo by se to říkat nahlas, ale v Bohnicích byli touto návykovou látkou ukojeni všichni milovníci vůně spáleného benzínu. Přitom na dosah od centra hlavního českého města. To je zkrátka fajn.
A my už jsme vlastně měsíc před legendama 2017 začali pracovat na legendách 2018. A protože příští rok máme nádherné výročí, máme 100 let od založení Československé republiky, tak my bychom chtěli tím hlavním tématem mít vlastně to přiblížení té stoleté historie. Takže chceme představit 100 exponátů, které budou prezentovat tu naší českou historii. A měly by to být teda vozy a motocykly vlastně od založení až po současnost. A to bude to ústřední téma. A samozřejmě už připravujeme ještě ty sekundární. Jeví se, že by mohla být poměrně krásná expozice na značním strojzubcem v logu, která by v podstatě prezentovala celou tu vývojovou řadu této automobilky. Média jsou sedmá velmoc světa. Platí to i o těch médiích, která se věnují motoristickému sportu? V příštím díle vás necháme nahlédnout do práce motoristických novinářů. Jaký má vztah k motoristickému pořadu Hvězda Top Gearu? A jaké to je být fotografem ve Formuli 1? Sledujte Motorsport!